Vážení milí posluchači, vítám vás u nového formátu Politický kolotoč Ivana Davida a jdeme se podívat na jeho poslední komentář. Turecko připravuje vyslání vrtné lodi, aby u Kypru nelegálně obsadilo ložiska ropy a plynu, které mají pronajaté americká firma ExxonMobil a francouzsko-italské konzorcium Total Eni. Kypr před 2 lety pronajal ložiska ropy a plynu ve svých pobřežních vodách americké firmě ExxonMobil, která patří mezi největší těžařské firmy světa, a italsko-francouzskému konzorciu Total Eni. Obě společnosti mají s Kyprem uzavřené řádné a platné smlouvy o průzkumu a těžbě ropy a plynu z mořského šelfu. Obě firmy z pronajatých prostor Kypru řádně platí nájem a odvádí poplatky z vytěžených surovin. Kvůli poklesu ceny ropy a plynu však oba nájemci, kteří patří k předním světovým a evropským petrochemickým podnikům, pro letošní rok odložili další těžbu. Ložiska řádně uzavřeli, aby nedošlo k ekologické katastrofě v důsledku úniku ropy do moře. Současně kyperské vládě podle smluv oznámili, že letos z finančních důvodů nebudou pokračovat ani v průzkumných pracích. Na přelomu roku se ropný kartel OPEC, sdružující země kolem Perského zálivu, nedohodl s Ruskem na denních a měsíčních limitech těžby ropy. Saudové a Rusové v únoru rozpoutali cenovou válku, když oba největší světoví dodavatelé ropy zvýšili denní limity těžby. Saudská Arábie dokáže ropu těžit nejlevněji na světě, protože má ložiska mělce pod zemským povrchem. Ekonomové udávají, že Saudové dokáže vydělat i při ceně 20 amerických dolarů za barel, což je 159 litrů ropy. Rusko má sice ložiska poněkud hlouběji, ale má strategickou výhodu ve vybudovaných ropovodech, které vedou od těžních věží až ke spotřebitelům v Evropě a Asii. Rusko oficiálně udává, že mu vyhovují ceny od 30 dolarů za barel a výše. Tím, že má ve svých rukou dopravu pomocí ropovodu a nemusí nakupovat přepravní kapacity v tankerech, Rusko zřejmě dokáže vydělávat i pod oficiálně udávanou hodnotou. V únoru a březnu ceny ropy klesly několikrát pod 20 amerických dolarů za barel. V té době se obě ropné velmoci na komoditních burzách snažily získat pro sebe co nejvíce termínovaných obchodů, takzvaných futures. Jde o kontrakt na dodávku určitého objemu v přesně stanovený den na určité místo. Nejčastěji se obchodují nabídky na dodání ropy za měsíc do určeného místa. Na přelomu března a dubna ruská a saudská delegace uzavřely celoroční dohodu o měsíčních limitech těžby. Po jejím oznámení ceny ropy krátkodobě vzrostly, než se zjistilo, že saudské i ruské firmy proti sobě bojují na trhu okamžitých dodávek v Asii. Minulý týden se ceny ropy opět přiblížily hranici 20 amerických dolarů za barel. U americké ropy dokonce na burze v pondělí došlo k poklesu hodnoty do záporných hodnot. Ropné sklady jsou plné a burzovní spekulanti prodávají své papírové kontrakty s doplatkem, aby nemuseli ropu převzít a draze ji skladovat. V celosvětovém průměru však cena ropy padla pod 20 amerických dolarů za barel. Při těchto cenách, které se na trhu vyskytují pouze v době cenové války jednou za několik let, všechny firmy kromě Saudů a Rusů omezují těžbu nebo zavírají celé vrty. Většina amerických ropných polí je zisková až při cenách nad 35 amerických dolarů za barel. Celosvětový průměr nákladů na vytěžení barelu ropy činí podle statistik asi 40 amerických dolarů za barel. Není proto s podivem, že americký ExxonMobil i francouzský italský Total Eni zablombovali svá řádně pronajatá kyperská ložiska. Těžba na moři je nákladově ještě dražší než na pevnině. Výhodou ložisek u Kypru je to, že jsou blízko Evropě, kam tankery surovinu dopraví během několika dní, a tedy celkem levně. I přesto je při nynějších dumpingových cenách těžba na ložiscích u kyperského šelfu nerentabilní.
Po pondělním uzavření amerických a italsko-francouzských vrtů ohlásilo včera Turecko, že hodlá do oblasti nelegálně vyslat své dvě těžní lodě Yavuz a Oruk Reis. Turecká firma TPAO včera podle řeckého serveru etnos.gr veřejně oznámila, že hodlá krást ropu na nalezišti, které mají od kyperské vlády pronajaté Američané a Francouzi a Italové. Turecká ropná společnost, která je řízená armádou, zveřejnila plán těžby na této lokalitě od dubna do července. Obě turecké vrtné lodi původně měly podle záměrů tureckého prezidenta Recepa Erdogana krást kyperskou ropu a plyn na nalezišti, které ještě Kypr nikomu nepronajal. Turecká firma za pronájem těžebního prostoru nehodlala, stejně jako loni Kypru, nic platit. Přestože naleziště je v kyperských pobřežních vodách, Turecko loni oznámilo, že si dělá územní nároky i na část ostrova a mořského dna, které patří Kyperské republice, jež je členem Evropské unie. I když se Kypr obrátil na Unii se žádostí o pomoc proti tureckým krádežím ropy a plynu, Evropská unie mu nijak nepomohla. Když byl problém tureckých krádeží projednáván v Evropském parlamentu, navrhoval jsem na Turecko uvalit ekonomické sankce ve formě okamžitého zastavení všech plateb z rozpočtu Evropské unie do Turecka. Jen na v uvozovkách migračním výpalném Turecko ročně získá od Evropské unie 9 miliard eur. Při projednávání nelegální námořní blokády Kypru, kterou provádělo vojenské námořnictvo Turecka, jsme s kolegy z frakce Identita a demokracie, v níž působí i europoslanci za SPD, navrhovali zrušení celní unie s Tureckem a zavedení trestních cel na dovoz zboží z Turecka. Žádný z těchto návrhů nebyl schválen. Probruselská většina socialistů, lidovců a Renev místo sankcí prosadila pouze usnesení plné prázdných frází, které Kypru nijak nepomohlo. Kyperská vláda se letos v březnu v nouzi obrátila s žádostí o pomoc na Rusko. Oblasti, v nichž turecké vrtné lodi donedávna nelegálně těžily, Kypr pronajal na cvičení ruského námořnictva a letectva v takzvaném čtverci 10, kde loni Turci kradli Kypru ropu a plyn, nyní cvičí ostré střelby ruští piloti a námořníci. Turecké těžní lodi se však nyní vydají k loupežné výpravě do čtverců 6 a 7, které mají od Kypru pronajaty americká firma ExxonMobil a francouzsko-italské konzorcium Total Eni. Z ekonomického hlediska jde o nesmysl. Na krádežích uhlovodíků se při nynějších cenách nedá vydělat, ani když turecká firma neplatí pronájem prostoru ani celní poplatky z vytěžených barelů. Turecko prostě zkouší, co všechno mu projde. Zatím mu prošlo všechno, včetně válečných zločinů. Tolik celý článek od pana doktora Ivana Davida. A od nás ze Svobodného rádia jenom tolik, že ta situace je tam prostě typická pro predátora, kterému se neklepne přes prsty. A dokud tak bude, tak můžeme očekávat, že si bude troufat stále víc a víc. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová. Mějte se fajn a brzy naslyšenou.